Ahoj, já jsem Petr Hudec a tohle, tohle je z Brusu nový, neotřelý, nádherný a fantastický telefon ROG Phone 7. <laughs> Omlouvám se, nemohl jsem si odpustit na začátek to je trošičku té jemné ironie, ale chci si zaspomínat na své dětství a obrázky na téma poznej 10 rozdílů. Protože když totiž vedle sebe postavíte novou ROG 7 a předchozí 5, 5S, 6 až 6D, věřím, že od sebe vůbec nerozeznáte. Teď ale vážně, máme tu z Brusu nové vydání oblíbeného herního telefonu, tak se pojďte podívat na to, jaký je. vlastně jediného pořádného herního telefonu, protože až na výjimky typu Poco F4 GT se k nám z Číny moc herních telefonů nedostává. No a je to škoda, zrovna třeba herní Nubia Red Magic by minimálně za úvahu při rozhodování stála. No a tak tu máme další rok zase designově stejný telefon, což na jednu stranu se musí ROG nechat, že zpracování je prémiové zkouva Pořád je tu i druhý USB-C port, třeba na připojení přídavného větráčku anebo nabíječky, aby kabel nevadil. Pořád jsou tu ona senzorická tlačítka. V Ultimate variantě i druhý displej na zádech, takže všechno v pohodě, ale na tu druhou stranu by to přece jenom už chtělo u čtvrté stejné generace alespoň jinou změnu, než jen nějakou texturu zad. Naštěstí ten opravdový upgrade je uvnitř, ale k tomu se dostanu za chviličku. Za chviličku poté, co vám řeknu, že i display je stejný, 678 palcový Super AMOLED se 165 Hz obnací frekvencí a 720 Hz odezvou na dotyk. Změna tak nastává vlastně víceméně pouze u maximální svítivosti v píku při HDR režimu, kdy se z původních 800 nitů jste krátkodobě schopni dostat až na 1500. To je ale víceméně všechno. Na sluníčku pocitově display svítí o trošičku lépe, ale žádný zásadní rozdíl, jako třeba na Samsungu nečekejte a na letním hraní na někdy v parku, to prostě fakt není. I když, kdo by se chtěl potit z hraní stopícího telefonu a ještě potom ze sluníčka. Já bych vlastně i klidně obětoval ONU 165 Hz obnací frekvenci třeba ve prospěch vyšší celkové svítivosti, anebo třeba funkce LTPO. Takže sice zapnete manuálně 165 Hz, žádná hra vám ale ve 165 FPS stejně nepojede. A navíc display jede ve 165 Hz i když nehrajete. Mnohem lepší je tedy nechat automatiku, kdy dochází k přepínání mezi 120 a 60 Hz podle potřeby. Výjimečně potom ani nebudu kritický extra k rámečkům, protože zde mají své opodstatnění. Pokud telefon nebudete používat třeba s dokupitelným kunem gamepadem, při hraní opravdu útra tenké rámečky nepotřebujete. A naopak přijde vhod něco, za co telefon budete v režimu na šířku držet. Navíc v ramecích jsou schované pořád úžasné repráky, u kterých rozdíl oproti jiným telefonům fakt poznáte. A ten skok je tak enormní, jako když si místo repráku v televizi pustíte zvuk do surroundu, nebo když porovnáváte reprák v normálním mobilu a pak to zapnete to stejný v lepším notebooku. Garantu vám, že jestli jste tohle nikdy neslyšeli, tak budete fakt překvapení. ROG Phone 7 tak není jenom ideální herní telefon, ale díky podpoře HDR10+, a i obrovské 6000 i z prostě skvělý společník na sledování dlouhých filmů. Jen trošičku škoda, že stejně jako u předchozí generací zde chybí certifikace Netflixu, takže HDR, jo, ale třeba spíš na YouTube. Nový Snapdragon 8 generace 2 si nemusím sáhodlouze představovat, protože sklízí ovace prakticky u všech letošních telefonů. A ani tady tomu nebude jinak. Vlastně se všechna chvála ještě umocní, protože v kombinaci s onou 6000 baterkou se výdrž oproti konkurenci ještě znásobila. Pochopitelně u výdrže bude hodně záležet na způsobu použití. Ve dnech, kdy hrát nebudete a telefon budete spíš používat klasicky pro telefonování, sem tam nějaké to video, socky streamování, hudby a tak dále, se úplně z s prstem v nose budete blížit i třídenní výdrži se screen on timem někde kolem 9-10 hodin, někdo možná i 11. Počítejte tak zhruba o 10 až 15% lepší výdrží oproti loňsku a to včetně speciálního X-mode herního režimu. Vlně jsem se dostával na 5 až 6 hodin, teď si zase tu půl hodinku až tři čtvrtě připočtěte. Výdrž by se vlastně bývala mohla i prodloužit, kdyby tu byl už onen zmiňovaný LTPO display, no ale není. I tak je ovšem ROG Focinum Premium 2 a jako bonus pak počíte s 65W nabíjením, schopným vrátit baterce plnou kapacitu za necelých 45 minut. Teď už ale k samotnému hraní, které je jak jinak famózní. Nový procesor ve spolupráci s pamětmi typu LPDDR5X a úložištěm UFS 4.0 meziročně přidává, kromě už avizované větší výdrže, ještě dalších 15 až 20 výkonu a navíc Procesor vylepšeným chlazením ještě daleko méně topí. Nesnad, že by se sedmička nedokázala zařát, topí dokáže taky celkem slušně, ale při stejných úkonech se nezadýchá tak moc a tím pádem tak telefony nemusí jít vždycky na plný výkon. No a když už ano, sice zatopí, ale dokáže držet stabilní výkon i při delším hraní na plné detaily. Od loňské 6D potom přibyl i speciální otvor na zádech telefonu, který se odklopí vždycky ve chvíli, kdy k telefonu připnete přídavný větráček Aeroactive Cool. Otevře se tak přímý přístup na část chladiče a teplo se tak dostává mnohem rychleji z telefonu a oproti loňské 6 je ten rozdíl opravdu znát. Dokonce takový tradiční zahřívací benchmark v podobě instalace Genshin Impactu s nasazeným větráčkem znamenal jenom prostě vlažný telefon oproti hodně topící 6. Jo, a to si ještě vemte, že i s odklopeným krytem chladiče má telefon stále ochranu IP54. Víte, celé, stejně nejlepší dokoupit telefonu právě originální gamepad s rámečkem zvaný Kunai a pařit hry pěkně s analogovými páčkami, kterým se sebe lepší dotykový displej a senzorická tlačítka ani po delší době hraní fakt nevyrovnají. Já jsem takhle na honském ROG 6 propařil prostě desítky hodin v Diablo Immortal a kdo z vás si k minulým generacím hm, Kunaj koupil, tak určitě mi dá za pravdu. No a navíc vás jako bonus nemusí, když držíte kunaj, vůbec trápit nějaké topení telefonu. A jen tak mimochodem, vzhledem k identickým rozměrům 6. i 7. generace Kunaj, včetně rámečků z těch minulých generací kompatibilní. Stejně tak je kompatibilní i originální dokovací stanice, ke které připojíte klávesnici, myš, žádný kabel, a hrát můžete i na televizi anebo monitoru. No a pokud nepočítáte kryt a sklo a nasazovací větráček, je to z dedikovaného příslušenství vlastně všechno. Vlastně větráček je letos nepatrně větší a má integrovaný subwoofer, dodávající už tak famóznímu zvuku ještě trošičku víc toho basového rozměru, ať už hrajete hry, anebo využijete kůr jako stojánek třeba při sledování 你分母。 Ze softwarové části běhá telefon pochopitelně na Androidu 13 a Asus slibuje dva roky velkých aktualizací a čtyři roky bezpečnostních záplat. Otázkou všem je, kdy nový Android na ten telefon vůbec dostanete. Pro šestky totiž přišla 13 teprve nedávno a ROG 5 na Android 13 ještě pořád čeká s příslibem dodání někdy letos před létem. Kdybych tak chtěl být trošičku sarkastický, vlastně když dostanete nový Android rok po jeho vydání, teoreticky nemáte tak podporu Dvouletou, ale příletou. <laughs> Poslední. Ještě zmíním, že pokud by vás omrzalo úplně herní prostředí telefonu, přepnout se můžete z klasického ROG prostředí na ZenUI a udělat tak z ROG 7. Docela solidní běžný telefon se sakra dlouho vydrží. Jak už jste viděli, všechny parametry jsou vlajkové až pochopitelně na fotáky. Toho nikdy nebyla pro Asus a vůbec u herních telefonů priorita a v této disciplíně se vždycky telefon držel někde v takovém tom průměru. Vlastně Až do loňská, kdy Asus konečně foťáky vylepšil a vsadil na oblíbený IMX766 od Sony. To je mimochodem ten stejný senzor, který nalezete i u loňského ZenFonu 9, Rimi GT2 Pro, letošního Samsungu Galaxy A54 OnePlus Nordu, no a nespočtu dalších telefonů. Ten senzor potom dokáže Okrýt i dvojnásobné přiblížení, i když pochopitelně se jedná o digitální výřez. No a e, tomto senzoru ještě sekunduje 13 megapixelový širokouhlý objektiv a 8 mp makro. Dneska se u fotáků ani tak nezdržím a vlastně na poměry toho, že ROG Phone 7 je herní telefon s minimálním důrazem na fotáky, musím říct, že to dopadlo mnohem lépe, než jsem čekal. Chyby tu samozřejmě jsou, občas je až moc agresivní HDR, že postprocesing je vidět, ale třeba v rámci nočního režimu je vlastně ostuda Motorola E40 Pro, že tady jí strčí ROG Phone 7 do kapsy. Fotka sice není nejostřejší tuška v penále, ale rozhodně je postprocesing držený střízlivě na úzdě a výsledek je tak mnohem uvěřitelnější. Vlastně jediné výtky k fotáku mám takové, že tlačítko dvojnásobného výřezu je stejně jako v loni nepochopitelně posunuté jinam, než jste zvyklí. Je hledat prostě na ostatních telefonech. Druhá výtka, že barevné podání a vyvážení bílé je úplně jiné u širokouhlého foťáku a úlavního, no a že ve výchozím nastavení portrétního režimu je zase zapnuté ono zkrášlování pleti. Jinak jsou oba foťáky fajn a na herní telefon opravdu překvapí střízlivé HDR nočních fotek hlavního fotoaparátu. Jenom možná nefoťte v totální tmě, protože pak na šíru nevidíte nic a na hlavním zase máte pocit, že tohle opravdu není foceno v noci. Video zvládá telefon až 8K při 24 snímcích za vteřinu, ale vy se úplně v klidu spokojíte se 4K při 30 či 60 snímcích. Tak to je letošní ROG Phone 7 a teď přichází obligátní otázka, jestli koupit a nebo ne. K dispozici jsou tři verze. Základní 12256 v černé a bílé za 25 16512 za 29 990 a no, pokud si troufáte na verzi Ultimate s displejem na zádech a AeroActive coolerem alias větráčkem v balení, pak si připravte 34 990. Předprodej začíná již 14.4. a první kusy by se nám měli dostat začátkem května. Na předobjednávku tak sice máte zdánlivě dostatek času, ale první dodávky budou pro celou čer nejspíš jako vždycky hodně omezené. A tak rozhodně doporučuji předobjednávat dřív než později. No jestli koupit Upřímně, jestli máte loňskou 6 nebo 6D, nějak zásadně s ohledem na to, že budete platit zase novou cenu nového telefonu, si nepomůžete. Osobně bych tak volil přechod až z ROG Phone 5 a níž, anebo pochopitelně, pokud přecházíte z jakéhokoliv jiného telefonu, tak potom dává smysl vzít rovnou tuhle nejnovější řadu a na starší varianty pokud nebudou nějak extrémně zlevněné, bych se ani nějak zásadně neohlížel. Nový procesor je zkrátka to hodně podařený a ušetřit při investici minimálně 25 tisíc korun, jenom třeba 3 až 4 tisíce za loňskou verzi se prostě za mě nevyplatí. No tak jo, to je všechno, co jsem vám chtěl říct o novém ROG Phone 7. Díky hrozně moc za sledování, mějte se krásně a zase čau u dalšího videa.